Get some shit. Chtěla byste jít dneska večer do kina? Já nevím, na polnu. Ty jo, Vibra, počkej, Matě, Vibra. Vibra nahulil, Vibra nahulil. No tak byla dvojko, můžeme jít na polnu. Tak co, pane Mikos?
Tak co máš, my koukujeme jít na člověka, jako to pojmu? Jau! Jau, budu jít na. Na co byste já, da. A ty, da pojdu! Tohle to má každá ženská, pokud není. Tak bylo to, jak vám chutnalo. Are
Tam bylo je zombíky. Elze, buď štěká! Hello.
Co je to? Moje brambůrky. Ne, moje brambůrky. Moje brambůrky. Chci vidět důkaz.